den. Dneska dotočím. To už je jedno. Prostě potřebuju si to roztočit. Já roztočím 3 a pan kurýr otevřel 2. Vůbec nevím, co to je, ale dobře. Tak. Já tady hru úplně poprvé v životě. No myští. Kurýra. Počkáme na kurýra. No tak teď může kurýr. Takže nic. Vůbec nevím, co to. Kurýr nám dal dalších 10. Takže otevřu já 5 spinů a kurýr taky 5 spinů. Kurýr nechce mluvit. Když nám padnou ty prasata 3 obličeje, tak jsme vyhráli. Tak vyhrál tomu, komu padne víc těch obličejů prasat, nebo aspoň jeden, tak vyhrál. Teď jde kurýr na 5. Kurýre 0. What the fuck? No tak kurýr vyhrál, nebudu teď. Někam ho. Ještě tam, no to je jedna, to tam za tebe. Tak, to bychom měli. No, kurýr. Kurýr. Já dám jedno za tebe, kurýre, že jo? Řekli jo, takže můžu. Já dám 2. No, kurýre, ty jsi měl poslední. Máme 50. No tak to ne. Tady to bude konec. Já udělám ještě druhou část. Ta bude za chvíli.